Víš, Angel není jediný, kdo tráví čas v tomhle hloupým hotelu s princeznou pekla. Dobrá, kdo další tam je? Někdo, kdo ti snad dluží prachy? Někdo, kdo má dluží víc než jen peníze. Radiodémon je zde. Co jsi to právě řekl? Slyšel jsi mě. Takže Alastor se vrátil. Je s Luciferovou dcerou? A tebe nenapadlo mi to říct jako první! Hej, zabíjení Alastora je tvoje parketa. Alastore, myslím, že už toho má dost. Ještě aspoň pár randej. Děkuji ti za další zapomenutelný zážitek. Díky za to, že nedáš pozor. Kruci. Vypadá to, že budu potřebovat navštívit Krejčího. Hodně štěstí, přátelé.